Ahoj lidi, tady Lukáš a já vás vítám u dalšího videa ze hry Minecraft. Ano, teďko nějakou dobu Minecraft nevyšel, co jsem vlastně říkal v posledním Minecraft videu. Au. Že Minecraft nějakou dobu prostě nevyjde, a protože byly tehdy 3 videa po sobě z Minecraftu a teďko už zase nějakou dobu Minecraft nevyšel, takže to znamená, že se k Minecraftu můžeme zase vrátit. No dobře, já jsem... Ne, nic jsem nedělal mimo nahrávání. Dneska bych chtěl udělat tady v té věži patra a chtěl bych tady udělat patra a na střeše bych si chtěl udělat podlahu ze dřeva. Jo, jenom jsem tady udělal takovouhle, ten trapdoor jsem tady dal, tak to je jaká maličko, jsem to ani nemusím řešit. Chtěl bych ty patra asi tu podlahu udělat ze dřeva, protože to bude lepší, než aby to bylo z kamene, já se vyspím. Takže zajdeme si pro dřevo, já doufám, že máme dost dřeva, dneska by se mi na dřevo fakt nechtělo. Tak jo, jenom jsem se tady mimo nahrávání přesunul ty čestky. Ale tak to asi nikoho nezajímá, čekaj, máme dřevo, jo, máme docela, máme, no nevím, jestli se tomu říká dost, ale máme prostě dřevo, takže jo, jdeme si... Udělat ty nejdříve tady uděláme asi ten vršek, ten hořejšek. Já tohle zničím. Tak. Takže uděláme tady místo toho krásnou dřevěnou podlahu. Kdyhle si to pak pozbíráme. Jo, tak to jsem úplně nechtěl. No, uvidíme, jak to bude vypadat, když tak prostě pak uděláme i ten žebřík se dřeva. Pokud nám vystačí dřevo, ne! Tak já to pozbírám. Tak dáme sem teda to dřevo. To bude vypadat líp. Jo, to bude vypadat líp tohle. Potom uvidíme, jestli sem dáme nějakou čestku. Uvidíme. Doufám, že se na tady té věži nebude objevovat sníh, ale to asi možná bude. Počkej sem, ne. Doha, já to jsem nechtěl. Tak to bychom měli, jo, myslím si, že to vypadá určitě líp. Takže já se to jdu pozbírat dolů. Hej, hej, pojď dolů, tak. Tak, jo, vypadá to líp, ještě si tam teda dáme ten trapdoor. No, vypadá to, že na dřevo bude muset jít, ach jo, se mi nechce. Uj, tady je extrémní vedro, já si musím fakt vypnout to topení. To snad není možné. Tak, jo, to vypadá dobře. Jo. Jo, takhle to máme, ten trapdoor. Počkej, já nechci se to otvírat na tuhle stranu. Jak se to otvírá? Takhle. Hej, tak to by bylo, myslím si, že to vypadá líp, než kdyby to mělo být z cobblestoneu. Takže asi tak, jo. Já uvažuji, jak se dělají cihly. Počkej, tak to se podíváme, jak se dělají cihly. Jo, počkej, my to nemáme krafťák, no tak to se nevadí, tak se jdem domů. Hopla, skočíme domů, doslova. Nezabije nás, protože v pohodě. Tak, krafťák, jak se dělají cihly? Aha, to tady není. Nevím, jak se dělají cihly. Se když tak pak podívám. Tady mám cobblestone, tady mám nějaký věci, tady mám přírodniny, tady mám diamanty, železo a tady tohle. Tak. No vypadá to, že bude muset jít asi na dřevo, což mě moc netěší. No, mohl jsem to zajít mimo natáčení, no. To jsem fakt mohl. Jsem tady dělal kraviny mimo natáčení, jsem se tady chodil a skákal, ale na dřevo to mě nenapadlo. Dobré, takže nejdříve vytěžíme asi tady to tmavý a pak jdem vytěžit tamto to druhý, takže budeme tady těžit, já vám to prostříhám jenom ty části, kde budu kecat. A nebudu vám tady dávat slova jako tak, jo, nebo něco podobného, jo, takže. Jsem závislý na říkání tady těchto slov. Zkusím najít nějaké další tmavé stromy, ale doufám, že to nebudu hledat moc dlouho, já když tak prostě tady použiju tady tu sazenici těch stromů. A nasadíme si tady nějaký. Ale to mě štve, že tady jich je tak málo. Máme jenom 15 dřeva zatím. Jako dobře, je to lepší, jako lepší než nic to asi je. Měli bychom z toho jeden stack, ale to si myslím, že bude málo. A tady jsou dobrý.
Počkej, jak to vůbec vypadá tam, jak jsem nasadil stromy? Mimo natáčení. Já jsem totiž mimo natáčení. Ne, počkej, to nebylo tady. Já jsem totiž mimo natáčení, jsem neřekl, já jsem tam sadil stromy, takže. Jenom, nebo nevím, jestli jsem to dal do natáčení, teď nevím. Oh, do hajně, bychom se trochu starali o tu naši farmu, co? Mohli bychom. Jo, já jsem tam nasadil stromy, tamhle na to místo, jak to vidíte, protože jsem to tam předtím vytěžil. Vytěžil a vidíte, že tam je strom na stromě. Takže asi tak, dobře, já jdu pohledat zase nějaký další tmavý dřevo, ať to můžem pokácet. A z toho můžem získat pak to dřevo. OK, tak už mám stack toho tmavého dřeva, takže asi tak. Dobrý. Já teď půjdu tady a udělám si z toho normální ty... tyhle ty spurs planks, takže no to můžeme vlastně udělat hned tady. Takže máme 4,5 stacku skoro, tož je dobrý. To se hodí. A já teďka půjdu tady a půjdem udělat teda ty patra. Potom samozřejmě tam dáme ještě tak obrazy, pokud budu vidět, jak se obrazy dělají. A jak bychom mohli dát první patra, nevím, nějaký 4 bloky. Raz, 2, 3, 4, tady někde. Možná, že bychom mohli. To vypadá, jo, to by mohlo být dobrý. OK, tak to uděláme takhle. Jo, dobrý, to nám ještě vyšlo přesně nad to, nad ten vchod, protože to by nevypadalo hezky, kdyby to bylo prostě hnedka nad tím. Kdyby to prostě zabíhalo nějak do toho vchodu, to by nevypadalo moc hezky. Počkej, tady ne, tady máme žebřík, takže to se tam necháme tak. Dobrý, uděláme se tady do háje. Vylesem. Jo, dobrý. Já uvažuji, jestli tu podlahu nechat z cobblestoneu, anebo tam dát to... taky dřevo, no nevím, to ještě uvidíme. To ještě uvidíme. Dáme zase 4 bloky, ať to máme to. Raz, 2, 3, 4. Jako aby to bylo... Raz, dva, tři, čtyři. Druhá je raz, 2, 3, 4. No jakoby... No jako 4 bloky budou volný, takhle jsem to myslel. Tak, postavíme to tady, tak. Tohle nám si myslím, že vyjde. Pak bych sem asi možná chtěl dát koberec, no uvidíme, jestli sem dáme koberec nebo nedáme. To dáme možná jenom dolů. Do prčic. Tak, tohle by bylo. A uvidíme, jak je to vysoký, to už asi necháme. Jo, tohle už necháme. A sem nahoře se to tady pak ještě vybavíme, dáme sem asi čestku. A uvidíme, pak sem možná ještě něco dáme. Tak jo, ne, samozřejmě tohle ještě není konec tohle videa, to se nebojte. Tak. Tohle by bylo. A uvidíme, co ještě bychom mohli podniknout. Mohli bychom si tady u toho udělat okna, to by nebyl špatný nápad. Nebo ještě mě napadlo, že bychom mohli tu věž nějak vylepšit. Z nějakého takového toho jiného kamene, očekám jdu. Jo, já si dám jenom pect z cobblestone, abychom z toho měli stone, abychom mohli... Jo, máme tady železo. Já jsem něco totiž vytěžil mimo natážení. Cože, ta pec si svítí, jo. Je to jakoby zdroj světla, očekám, trochu se tady ještě osvětlíme. A potom ještě do budoucna, nebo no, do budoucna tady v té sérii, plánuju si zapnout nějakou obtížnost. Ještě úplně nevím jakou, asi se dáme normální. A prostě pak nám tady budou chodit jako mobové a tohle. Jo, super. Uvidíme, až prostě se na to budu cítit, tak to zapnu. A možná, že to nikdy nebude, nedělám si srandu. Jednou to bude, ale nebude to v tomhle díle, ale ne. Dáme to do stejné výšky, to nevypadá blbě. Já jsem to jakoby chtěl udělat, aby to bylo takový trošku jakoby lepší, ta věž, jo. Chtěl bych udělat okna hlavně, to bych chtěl udělat 100%. To jsou děsivý zvuky. A napíšu na podporu, ať to vypnou. Protože mě to nervuje. Tak, okna si vezmem. Tohle si vezmem.
A tohle asi všechno. Já se podívám, jak je na tom pečení toho stounu. Ono neví, není to úplně nejlepší, no to nevadí. Takže dáme tady... Dva je. Počkej, jak to vypadá tady? Aha, tak tady okno dávat nebudem. Tady v žádném případě, ale dáme okno určitě sem. Tak. A dáme okno sem. Možná ještě sem, ale to si nejsem jistý. Nevím, jestli to bude vypadat hezky. Ne, já to nechám takhle jenom. Super, tak jsme plýtváme tady sklem, no to je jedno. A nevím, jestli ty torčky nepřesunou, uvidíme, jestli to přesunu nebo ne. Tady jak to vypadá s tou střechou. Jo, tady už okno dáme. Tak, tady ne, tady by to nevypadalo hezky. Dáme zase tady, nebo uvidíme ještě, jak to vydáme. A nebo jo, já to tam možná dám. Do haja zeleného nám začíná docházet sklo. Ne, mě tam spadl cobblestone, no to je jedno. Tak nám tam spadl cobblestone, no a co? Tak. Jo, tohle vypadá dobře. A to už je všechno. Jo. Tak uvidíme. Dobře, tak dáme i sem, teda. Dáme i sem. Tak, jo, dobrý, krásně nám to vyšlo. A já si jdu pozbírat ventity. Potom bychom ještě tady měli dát okna, no. Ale to nevím, jestli dneska už stihneme, že bychom zase museli jít pro písek, a to se nám nechce. To se mně nechce, teda. Počkej, máme vůbec písek? Máme dost písku? To nevím úplně, jak to vypadá. Jo, vypadá to líp, vypadá to 100% líp. S těma oknama, nevypadá to jak komín, ale vypadá už to jako věž. Hej, no, hej, tak. Tady ne, tady ne. My nemáme písek, děláte si srandu? Jo, máme, dobrý. Ještě 10 cobblestone, jako vážně, počkej, já mám ještě tu pec ve starém baráku, takže, no v tom původním úplně. Takže to se necháme pect a já se omlouvám, pokud bude tady v tomhletom, pokud budou slyšet nějaké divné zvuky, jako třeba projíždějící auto, nebo bude štěkat pes, ale já jsem si musel pootevřít okno, protože tady je tak brutální vedro. Takže asi tak. A nevím, jestli to vůbec bude slyšet, protože jako nemám, jako mám mikrofon nastavený na 75%, jo, ale i tak u něho musím být docela blízko, abych byl pořádně slyšet. No dobře, nebudu kecat a já jdu to tady udělat, tak. Počkat, mě něco napadlo. Máme štěrk? Já myslím, že určitě jo. Máme. Co se stane, když to udělám takhle? Nic. OK, teďka jsem se díval do toho návodu, jak to tam je udělaný. A mají to tam udělaný pomocí těchto polished and dizzied. Pokud to tak můžu nazvat. Jo, super, já jsem tu knížku zavřel. Tu věž tam mají samozřejmě trošičku líp postavenou než já, ale to nevadí. Já nejsem moc mistr stavitel, to asi víte. Tak, tady dáme stone a dáme tam takhle, jo, už vím, jak to budu dělat. Dáme takhle, ne, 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 ne. Dáme dvakrát tohle. Jo, dáme dvakrát tohle a pak tady dáme tohle. Jo, to nevypadá špatně, takže proč ne? Jo, takže já se vylezu do té věže a já to jdu udělat. To už nahrávám zas tak dlouho. To je šílený. Tak. Jo, teď dáme zase, počkej, já to tady rosto. Tohle zničíme, protože to nepotřebujeme teďka. Abychom tady měli tak, teď dáme zase tohle. To nevypadá špatně. Dobře, tak to nějak uděláme. Já asi fakt půjdu ven, protože... Nebo takhle, nemyslím v reálu, ale v Minecraftu, že půjdu ven, protože... protože bych si chtěl stavět tam ty platformy okolo toho. To by vevnitř vypadalo trošičku blbě. Vezmeme si hlínu, třeba tohle, to nám bude stačit. A jdem to teda postavit. Tak. Tak. Tak.
Já nevím, jestli nám to fakt vystačí, jestli nepůjdem se muset pak nějaký andezit na to, na těžit. Ale myslím si, že to rozhodně vypadá líp. Tak, tak a to už tady necháme. Jo, to už tady necháme, protože to by vypadalo blbě. Nebo ne? No počkej, já to schválně zničím jen tak, ale to uvidíme. No vypadá to zase tak blbě, já to tak nechám. Tak, podíváme se, jestli to není v okolí nějaký andezit. Asi nebude, co? Mištve, ale vypadá to dobře. Nevypadá to tak blbě, takže to tak asi budeme dělat. No ne asi, ale určitě teď už. Tak, čeká, co je první? Dole je vždycky stone, dobré, tak já si to označím, abych to věděl. No tak to nám určitě nevystačí stone, ale mám taky pocit, že se nám tam ještě něco peče, takže to je v pohodě. Tak. Tak, a tady to bude pak trošičku složitější, ohledně té, protože tam je ta střecha, počkat. Podívám se, jak je tam tom ten sto, no tak toho máme hodně. Dohaj, tak já dám ještě něco péct, ať máme, ať toho máme víc. Já vezmu třeba tolik. A to vezmu celý, koblu máme dost, takže. Mohl bych si ty česky trošičku, v těch českách to trošku uspořádat, protože v tom mám fakt bordel. No to je jedno. Takže já to jdu tady udělat. Dva a tři. Dobrý, a pak ten jeden zase necháme, dobrý. No jako na tohle patro nám to ještě vystačí, ale jako na tuhle tu stěnu spíš. Ale pak asi nám to už nevystačí, protože jedna má 20 a... Tak a ještě dva dáme. Dva andezity. No, tak to nám nevystačí už. Takže já budu muset jít najít nějaký andezit, pokud najdem. Tak, máme nějaký andezit vůbec? Jo, máme, ještě dobrý. No. No to není úplně dobrý, 12 je fakt málo. To je v háji. A já nechci jít těžit. Jsem fakt nechce teďka. Že andezit je tohle, že? Tak... Myslím, že tam něco takového vidím tady. Jo, tady, myslím, že je andezit, takže... myslím, že to bude ono. Tak já se vezmu do ruky. Ať uvidíme, jestli nám přibývá nebo ne. Do prčic. Dobrý, takže jsme ani nemuseli jít moc daleko. Doufám, že ho tady bude dost. Aspoň 20. Jo, je to on. Dobrý. Super. A vypadá to, že je tady docela hodně. Jsem si tedy prostě myslel, že andezit je úplně k ničemu kámen, ale vypadá to, že asi není. Zas lek. No super, ještě k tomu nemáme krumpáč. No super, já si myslím, takže si musím zajít domů pro náhradní. Dobrý, máme krumpáč novej, udělaný. Máme sice jenom jeden, ale ten si myslím, že nám dost, ten nám postačí. Uvidíme, jestli tam toho bude stak. Doufám, že jo. Tam není voda, do háje. Tak. Dáme sem, hej, co je? Jo. Dám si sem torčku. No, dobrý. Já nechci cobblestone, nechci andezit. Tak. Tady je andezit, tady je andezit, jo. Vypadá to, že je to, že je ho tu celkem dost. O, celkem, no. Andezit je vlastně takový nějaký jiný kámen. No uvidíme, kolik jich budeme mít, pak kolik budeme mít asi aspoň 40, tak budu happy. Dobrý, máme i 48, to nám bude stačit. Takže zajdem zase na tu věž, mě naštvalo, že mi to došlo, no nevadí, tak jsme si trošku zatěžili. No, ale nebojte, teď v brzký době těžit asi nebudeme, protože... Protože prostě... To není potřeba. Jo, mohli bychom se jít vyspat, co? Já uvažuji, že bychom si mohli přesunout pak postel do nového baráku. Dobrý, takže jdeme to dostavět. Počkej, tohle...
Počkej, tohle už je vlastně dodělaný. Jo je, takže tohle už řešit nemusíme. To by bylo a teď jak to vyřešíme tady? Děláme to podle tohohle patra, tak. Aha, dobrý, takže tohle už je hotový. Super. Tak se mrknem, jak to vypadá. Jo, tohle vypadá o hodně líp a teď bych chtěl ještě udělat takovou menší detailnost. Že tam, kde jsou okna, bych chtěl dát tyhle ty spurs wood planks. Takže tak. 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 Čekaj, je to tak? Myslím, že to tak je. Jo, to vypadá taky, si myslím, že líp. Tak. A prostě jenom v patrech, kde jsou okna. Bych to chtěl udělat, takže tady. A v té úrovni těch oken samozřejmě. Tady. Tady, jo. Jo, tak. Teď si tady zase dáme někde platformy okolo. Klasika. Tak, super. No super, dobré, tak já myslím, že nějakou lopatu v baráku máme. Jo, máme, dobrý. A dokonce úplně novou, ještě nepoužitou. Tak, tohle vypadá líp, tohle nevypadá úplně dobře, ale to nevadí. A dobře, zase tady, takže dáme tady. No, jsme mohli rovnou udělat už všechno, to je jedno. Tak se k tomu jednomu pak vrátíme, no. To nevadí. Tak a tak. Teď máme to tam, to nevím teďka. Ale tohle zničíme. Takže to tím 40 minut, děláš si ze mě srandu. A tak samozřejmě vám to prostříhám, že? Když jsem hodinový video dokázal zkrátit na 10 minut, tak to je v pohodě. Dobrý, takže to by bylo. Jo, mám, takže to máme. Takže to už máme. Tak se podíváme, jak to vypadá. Pak ještě bych tady chtěl udělat takový schody, když tak to můžeme ještě udělat dneska. Jo, to vypadá líp. Tak počkat, tak jak to tady je. Máme u sebe stone bricky. Nemáme do prčic, tak to nám nevadí, to nevadí, ale... Tak když tak, já doufám, že hlavně nějaký mám, no nevadí, když tak si vyrobíme. Ten craft jsem snad nezapomněl. To je dobrý, máme jednu, že jo. A myslím si, že se to dělá takhle. Jo, dobrý dělá, takže to jsem nezapomněl. Takže těch si pár uděláme. Jo, to snad bude, jo, to by mohlo v pohodě, jo, dobré, to bude stačit. Jo, to bude určitě stačit. A ještě to je z čeho ty schody? Ze stone bricku, super, tak nějaký možná máme, nevím. Nevím. No super, my už nemáme skoro to. Takže si jich pár uděláme. Asi jich udělám asi nějakých já doufám, že nám fakt vystačí ty brick. Jo, dobrý, tak stone máme hodně, takže tak to, proč to vyhazuješ? Takže když tak to bude v pohodě. Jo, dobrý, to je v pohodě. To nám bude stačit, no to nám bude úplně v pohodě stačit, takže jdeme na to. Tak, takže to budeme dělat teďka následovně. Takže vezmu si cobblestone, stone bricky a takhle. Takže, takhle, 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 takhle a takhle. Teď to dáme tak, tak. Počkat, tak, tak, paráda. Tak a tak. Super. Super. Do pytle, no, tak to bude zajímavé. Takhle. Takhle, jo. Takhle, ne. Tak takhle, ne. Kde to je ty schody? Aha. Tak. Tak. Jo. Tady ne, tady to. Tak, tak. Jo. Tak. Tak. Jo. Super, a tady na té druhé straně. Jo, tady to je vlastně jinak, takže to nebudu řešit. Dobrý, takže
Jo, tohle... Jo, tady jsem ještě zapomněl na ty schody. Akorát nám to vyšlo. Tohle vypadá líp, tahle ta věž. Nevypadá to už jenom jako komín, ale vypadá to doopravdy jako věž. Takže dneska jsme udělali teda na té věži patra. Udělali jsme tam okna, udělali jsme tady tohleto vylepšení, udělali jsme tam tyhle ty... No, to jsou v podstatě ploty, ale nevím, co to má znamenat, a udělali jsme tady tohle. Takže dobře, ale pro dnešní video to bude všechno. Pokud se vám tohle video líbilo, neváhejte dát like. Pokud chcete být informováni o další mojí tvorbě, tak dejte odběr. Dole v popisku videa máte rozebraný, co všechno použijem na nahrávání a tak dále. Já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa. Loučím se a ahoj!